everybody, my name is Marquette a já vás tady vítám u další epizody z naší série Anglické gramatické časy. I když v tomhle díle se nebudeme úplně bavit o anglickém gramatickém čase, budeme se bavit o vazbě used to, která vyjadřuje takový jakoby specifický minulý čas. Takže pojďme na to. Takže jak už jsem zmínila, v téhle epizodě se nebudeme bavit o anglickém gramatickém čase. Ale řeknu vám další způsob, jak vyjádřit minulost, minulý děj v angličtině. A to pomocí vazby used to. Je to takové hodně specifické použití a já si myslím, že je dobré to znát. Čili jaký je další způsob, jak můžete v angličtině vyjádřit minulost? OK, takže vazba used to. Co vlastně vyjadřuje, k čemu ji použijete? Used to slouží k tomu, abyste řekli, co jste dělávali. Jaké jste v minulosti měli návyky, co jste v minulosti pravidelně dělali, ale teď už to dávno není pravda. Takže, jak vidíte, je to hodně, hodně specifické, takže aspoň si to nebudete s ničím jiným plést. Takže klasický minulý čas prostý by třeba sloužil k tomu, že byste řekli, před týdnem jsem šel s kamarády do kina. I went to the cinema with my friends a week ago. Takže klasický minulý čas prostý. Kdežto, když byste chtěli říct, když jsem byl malý, chodíval jsem s kamarády do kina, ale už to dávno neděláte, kamarádi třeba žijou v Americe nebo v Indii a vy už na kino nemáte ani peníze, ani čas, tak byste právě použili tu vazbu used to. Takže si zapamatujte, že to used to je vlastně takový ekvivalent českého val, té koncovky. Dělával, chodíval, jezdíval, jídával. Říkáme, co se v minulosti pravidelně dělo, co jsme dělávali, ale už to teďka dávno není pravda. Často je tam taky nějaký aspekt porovnávání. Čili v minulosti jsem dělával tohle, ale teďka jako už dávno ne. Já bych třeba řekla, jako dítě jsem dělávala gymnastiku, ale teď bych se asi roztrhla, když bych měla dělat nějaké ty psí kusy. To je used to. Pojďme si to ukázat na pár příkladech. Tak třeba. I used to hate broccoli when I was little, but now I love it. Čili, když jsem byl malý, nesnášel jsem brokolici, ale teď ji naprosto miluju. I used to hate broccoli when I was little, but now I love it. Čili když jsem byl malý, tak jsem brokolici nesnášel. Bylo to prostě něco, co jsem nejedl, ale teď už je opak pravdou. Teď ji miluju. Teď už to tak dávno není. Teď mám brokolici hrozně rád. Takže vidíte, že je to něco, co jsem v minulosti dělával, ale teď už to dávno není pravda. Všimněte si taky, že ne vždycky se to překládá tím českým ával. Tady by se asi těžko dalo říct, nemýval jsem rád, nesnášíval jsem brokolici. Zkrátka berte to ával, íval jenom jako pomůcku. OK, další příklad. My grandma used to work as a nurse. Čili babička pracovala jako sestra. Třeba před mnoha a mnoha lety pracovala jako sestra, ale teď už je dávno v důchodu a jako sestra dávno nepracuje. Takže tady bychom taky použili used to. Tak jo, pojďme se mrknout na to, jak se to used to vlastně tvoří, nebo jak se s tím zachází. Já si to odložím. Takže a zapamatujte si, že taková klasická kladná věta s tím used to vypadá takto. Máte podnět kdo co, pak následuje to used to, které je pořád stejné, nemění se, a potom vždycky následuje infinitiv slovesa, a pak ten zbytek věty. Takže když jsme měli to s tou babičkou, tak jsme měli my grandma, kdo co, used to, čili to used to, work, infinitive slovesa, as a nurse, zbytek věty. Jo, takže to pracovávala, se řekne tím used to work. A spával by se řeklo used to sleep. Chodíval, jezdíval by se řeklo used to go. Já jsem dělávala gymnastiku, když jsem byla malá. I used to do gymnastics when I was little. Takže I used to do. Takže
tady není nad čím přemýšlet, to used to je pořád stejné, ať už je tam jakákoliv chce osoba, ať už je to množné jednotné číslo, whatever. Pořád je to used to a potom vždycky následuje infinitiv slovesa. Jak by to bylo se záporem? Všimněte si, že to used to má vlastně formu minulého času. Je tam ta koncovka ed, used to. Takže když chceme vytvořit otázku nebo zápor, vždycky si budeme pomáhat tím pomocným slovesem did nebo didn't, které tvoří zápor a otázku u minulého času prostého. Čili v záporu v otázce se to used to v podstatě chová stejně jako jakékoliv jiné sloveso v minulém čase prostém. Takže u záporu použijete pomocné sloveso didn't a potom následuje buď to use to, čili use bez koncovky ed, kterou do sebe vsákne to didn't, a nebo v některých případech to d tam klidně můžete nechat. To used to je v podstatě hodně taková specifická vazba, která se může chovat různými způsoby. Takže můžete buď to říct: My grandma didn't use to work as a nurse. A nebo: My grandma didn't use to work as a nurse. Čili to use to buď to může zůstat jako used to v záporu a v otázce, anebo to d vlastně dáte pryč, tu koncovku d. A třeba, když bych chtěla říct, jako malá jsem nedělávala gymnastiku. When I was little, I didn't use to do gymnastics. When I was little, I didn't used to do gymnastics. Takže tady máte volbu. Myslím, že častější je, že se to d dává pryč. Je to častější a myslím, že je to i přirozenější pro vás, protože jste takto zvyklí z minulého času prostého. Ale je to na vás. Mohou být obě varianty, obě jsou vlastně gramaticky správně. Takže zápor, kdo co? Didn't use to, anebo didn't used to, a pak sloveso v infinitivu plus zbytek věty. Otázka se opět tvoří, jako kdybyste tvořili otázku v minulém čase prostém, to znamená, na pomoc si vezmete pomocné sloveso did, pak zase následuje kdo co, used to, bez toho d, anebo used to, plus sloveso v infinitivu plus zbytek věty. Takže kdybychom si to měli ukázat na té babičce, pracovala tvoje babička jako sestra? Did your grandma used to work as a nurse? Nebo did your grandma used to work as a nurse? Takže opět máte na výběr. Buď to řeknete used to v otázce, anebo jenom used to. Takže did your grandma used to, nebo used to work as a nurse? Kdybyste se chtěli zeptat mě, jestli jsem dělávala gymnastiku, když jsem byla malá, tak byste se zeptali did you used to, nebo used to, do gymnastics when you were little? Takže opět v otázce máte na výběr buď to did, kdo co, used to, bez d, nebo used to, z d, pak sloveso v infinitivu, pak zbytek věty. No a jak je to s krátkou verzí odpovědi? Nejdřív jenom zopakneme, co je to krátká verze odpovědi. Když se vás někdo ptá na otázku ano, ne, na kterou můžete odpovědět ano, ne, a vám se nechce celá ta věta opakovat, můžete použít krátkou verzi odpovědi. Čili pracovala tvoje babička jako sestra? Ano, pracovala, ne, nepracovala. To je krátká verze odpovědi. Místo toho, abyste řekli, ano, ona pracovala jako sestra, ne, ona nepracovala jako sestra. Takže říkali jsme si mnohokrát už v těchto epizodách, že krátká verze odpovědi se vždycky tvoří pomocí toho, co vám vytváří otázku u té věty. A co vám vytváří otázku u téhle věty? Samozřejmě naše milované pomocné sloveso did, didn't. Takže, když máme to s tou babičkou, did your grandma used to work as a nurse? Takže pracovala tvoje babička jako sestra? Odpovíte ano, pracovala. Yes, she did. Ne, nepracovala. No, she didn't.
Takže to did a didn't vám tady zastupuje to ano, pracovala, ne, nepracovala. Když se ptáte mě, did you used to do gymnastics when you were little? Já bych řekla, yes, I did. Ano, dělala. Dělala jsem gymnastiku. A nebo kdyby to nebyla pravda, no, I didn't. Tak to se tvoří krátká verze odpovědi. Pozor ještě, nepleťte si tuhle vazbu used to s vazbami to be used to a get used to, protože to jsou jiné vazby. Ta vazba to be used to znamená být zvyklý na něco a když je potom to nějaké sloveso, má ingovou koncovku, protože to to tady není jako mosteček, které přemosťuje infinitiv, ale je tu jako předložka. A když je sloveso po předložce, tak mívá vždycky ingovou koncovku. Takže třeba já jsem zvykla se učit anglicky každý den. I am used to learning English every day. Čili to je úplně jiná vazba než used to. Pozor na to. A to get used to znamená zvyknout si na něco. To get je tady vlastně jako změna stavu. Takže get used to. Takže get used to. A opět zde platí, že potom to, když následuje sloveso, tak je to vlastně sloveso po předložce. To znamená má ingovou koncovku. Když bych chtěla říct, chci si zvyknout učit se anglicky každý den, tak bych řekla, I want to get used to learning English every day. Pokud chcete o téhle problematice vědět víc, pokud se to chcete lépe naučit, upevnit si to, tak a vám tady pod video dám link na 30. lekci online kurzu pro nejen začátečníky, kde tohle všechno probíráme a kde vlastně vysvětluju rozdíl mezi těmito třemi vazbami. Takže pokud vás to víc zajímá, odkaz buď to tady dole pod videem, anebo potom v článku. Já věřím, že to je všechno pro tuhle problematiku, to je vazba used to. Pokud máte nějaké otázky, pište je dolů do komentářů, ráda odpovím. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mi dát palec nahoru. A pokud si myslíte, že by se tohle mohlo někomu hodit z vašich známých kamarádů, přátel, můžete ho sdílet, budu moc ráda. K tomuhle videu zase najdete článek, ve kterém je všechno vypsané i s příklady, takže určitě nezapomeňte mrknout i na článek, můžete si to opět zase vytisknout, abyste to měli při ruce. Takže moc díky za sledování videa a já se na vás budu těšit v dalších epizodách z této série o anglických gramatických časech, kde se tentokrát koukneme na další anglický gramatický čas a konkrétně se budeme věnovat tomu, jak se v angličtině vyjadřuje budoucnost. Takže se mějte hezky, učte se anglicky efektivně a zábavně a uvidíme se tam snad brzy. Bye bye!